Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze série Horror Week. Jsem tady opět s Olim. Čau. A dneska tady máme... Ježiš, já jsem se lekl, to je strašně nahlas. Dneska tady máme asi nejnovější hru z těchto všech her, co jsme tady hráli. Jmenuje se to Hello Neighbor. Něco jako Ahoj sousede. A v této hře jde o to, že máme tamhle v tom domě divného souseda, kterýmu se musíme vloupat do baráku. To znamená, že tady to je teda jeho dům a my se mu pokusíme nějak dostat dovnitř a cílem téhle hry je vlastně dostat se mu do sklepa a odhalit jeho tajemství. Což nevím, jak budeme dělat. A tady, tyjo, to divně to skáče. Je to nějaká alfa, jo, takže tu bude spousta bugů. Hej, ale tam, takže tam, kde je to světlo, tak tam musíme? Nebo... To bych neřekl. Já nevím přesně, jak tohle funguje, ale on nás prostě nesmí načapat a jediný, co o téhle hře vím, tak je to, že je to hororovka a druhá věc, co o tom vím, je, že se mu máme dostat do sklepa. To je všechno, co vím. A ve sklepě on skrývá nějaký tajemství, protože je to prostě nějaký divný soused, divný týpek. To je. Počkej, takže tam budou jako nějaký jumpscary taky od toho souseda nebo... Je to možný, je to možný. Já jsem viděl pár minut gameplay a jinak vůbec nevím, o co tam jde. Takže bych řekl, že... A je v něco v našem baráku můžeme... V našem baráku myslím, že se můžeme schovávat. A tohle se mi nějak nezdám. Přijde mi až moc podezřelý, že by měli jen tak otevřeno. Kamu, to je prostě nějaký mutant. Je to nějaký psychopat, člověk. Ten týpek. Jo? Jo. Oh. To byl divný zvuk nějaký, co to jsem slyšel i já. Tam žádný zvuk nebyl, ale nevadí. Ne? Ne. Tak to se asi... Kámo, ale já vůbec nevím, co od téhle hry mám čekat. A ještě... Jak se tam objevil? Ten zvuk! Kámo, co to bylo? A ten týpek vypadal normálně jako nějaký François? On je Den, no tak to bude, jo no, on vypadal docela, ne tak strašidelně, ale on je Den, to znamená, že možná bude teďka větší šance, že ho potkáme, bych řekl. Jo, ještě další věc, co o téhle hře vím, je to, že on si pamatuje, kudy jsme tam předtím přišli a je schopný si to nějak jako obstarat, aby se to už neopakovalo, jo, takže... Takže jsou dveře zavřený. Takže teďka. Jsou dveře zavřený a řekl bych, že... Dobře, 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 já slyším zvuky. Počkej, můžu se podívat oknem? Oh, on tam je! On tam sedí. Takže, já nevím, není to tak, že třeba v noci bude prostě nějaký divný a ve dne bude normální? Já nevím, řekl bych, že v noci není dobrý nápad tam chodit, i když by to mělo být přesně obráceně. Ale počkej, on mě nevidí? Kámo? Si jede svůj život prostě. Si jede svůj život. Já jsem se ho předtím strašně lekl, ale kámo, to byl nějaký nucený jumpscare podle mě. Podle mě to jinak prostě nešlo, teď okay. Si tak trochu jako... Tak mu zazvoň na zvonek. My se musíme dostat do sklepa, jenomže... Aha, už si to zase rasil, to byla ta nejjednodušší cesta, jak se tam dostal. Tamhle je. Cože ten soused hluchej? Neřekl bych, že je hluchej, ale řekl bych, že... Až přestanu slyšet tu televizi, to znamená, že on jí vypnul. No, tak... Tady je garáž. Tyfo, to je zajímavý koncept, hodně zajímavý. Hodně zajímavá hra to je. Není no. To takový jako každá hororovka v podstatě, je to hodně originální. Počkej. On jí vypnul tu televizi. Ne, nevypnul, nevypnul. Jo, teď jí vypnul! Teď někam jde. Počkat, to chce vědět, co tam bude dělat. Aha, protahuje se takže nějak... Okej, tady vidíme, že to je alfa. Tady je vidět, že... Z okno tě... On mě chňapnul normálně přes okno. Počkejte, že to jako znamená, že si teďka normálně okno zatáhnul, nebo co? To fakt nevím. To nevím, co to mělo znamenat, tohle. Jo, to jsou moje kroky. Co to... Medvědí past? On si na mě nastražil medvědí past před barákem. Kámo, to je fakt psychopat totální. To je úplnej magor. Okej, takže musíme si dávat pozor na pasti, na okna a snad na všechno. Kámo, počkej, je tu další past? Ale nebo když si tak vezmeš, tak ono to není ani tak strašidelný, ale my prostě máme v hlavě tak sugerovaný, že prostě se to strašně bojíme. Tamhle. Počkej, ale on má zase teda otevřený ten hlavní chod. Kudy se dostat do sklepa?
Nevím, jestli přestala hrát toto. OK. A můžeš jako sbírat nějaký věci, je to nějaký... Ne, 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 musíme se mu prostě jenom dostat do basementu. On zmizel. Kamo, kam šel? Jo, je tam pořád, dobrý. Tam furt je tam. Jo. Jdi rovně furt. Ta, kde může mít člověk schovaný sklep? Schovaný? Ne, schovan, o! Řekl by, že... Koupelně asi těžko. Ty vole, to je... A co to, what the fuck? Co to bylo ne, za obraz? Detektor pohybu! Čau, čau, čau! Kamo, detektor, počkej, jako on tam měl detektor... On tam měl detektor pohybu, protože něco píplo, když jsem tam prostě prošel. To snad není možný. To je strašně těžký. Je to mega těžká hra. Počkat, pozor, pozor, pozor na pasti. A tak za ním vchodem. Dobrý nápad, byl tam zadní vchod nějaký. Pojď, pojď, pojď. Zamčeno. Sakra. Dá se tam vlíct oknem? Je. Zarazil mě trošku ten bug s tím, že nás chytil přes okno. OK. No tak. Haló? Haló? Vyskoč na plot. Počkej, páčidlo? Tady je páčidlo v tom. Můžu ho sebrat? A čím se sbírá? To bych taky rád věděl, nemůžu asi. Řekl bych, že nemůžu. A já by... Tak zkus zase escape do nastavení nějaké. Tam není žádný nastavení právě, to je na tom nejhorší. Prostě dáš escape a ono se ta hra vypne. Zkoušel jsi pravý tlačítko? Nebo něco takovýho? No, zkoušel, no. Jej. A čím otevíráš dveře? Ečkem. Ale Ečkem to nešlo sebrat. Počkat, já musím počkat, až on odejde a... Ty jsi neviděl. Ne, já se si nevšim. Kámo, kámo. To je úplnej magor, ten týpek. What the fuck? Já jsem ho tam viděl. Jo, bacha na pasti. Je tam. Je tady, je tady. Je jich tu víc? Tady. Tady je další. On si šel zapnout televizi, jo, okej. A vidíš, že tam teďka na těch dveřích je, myslím, dřevo a je tam kód. Myslím, že to oni jsou zamčený. Já zazvonil, to asi nebyl dobrý nápad. Já mu ještě zazvoním, pojď si pro mě, jo. A co víš? A co kdybys mu zazvonil, myslíš, že by na tebe byl milej? Pane. To asi nebyl dobrý nápad, co zvonit. Počkej, myslíš, že fakt přijde? Já myslím, že tě pozve na buchty. Wow! Tak já myslím, že tě pozve na buchty kakao. Čau kámo, čau kámo, zavři! Ježiš, počkej, doufám, můžeme mi vlízt do baráku? Kámo, Co to dělá? Ta hudba, kámo. On po mně hází rajčata. A tady na to rajče, ono se zapí. Dobrá textura, kámo. On po mně hodil medvědí past a rozbil mi tím okno. Kámo, ta hudba! Ne! Vypadni od mýho baráku! No a co teď jako? A co teď mám asi dělat jako? Myslím, že by prostě nějaký týpek po tebe házal medvědí pasti, by ti hodil na hlavu. Oli je na řadě, máme noc, to znamená, nevím co. Takže co už vím, prostě, že víme přibližně, kde jsou ty místnosti. Víme, bacha na past. No tak teď je tam... On má otevřeno zas. No tak teď je to začátek, že jo? On má zas otevřeno. Teď je to začátek. Počkej, ale... Jo. Kamo, já nevím. Jako... Takže... Já nevím, jako jestli je teďka nutný, aby mě chytil. Není, zkusit prostě někam jinam. Zkusit rovně. Kamo, ta hudba. Ty se slyšíš? Zkusit rovně. To je zamčený. Zkusit rovně. Wow. Hej, můžu se schovat do skříně. Můžeš. Luxus, tak to je dobrý. Je to připomíná trochu jak v Outlastu. Jo, no. Ne, to je ten detektor pohybu! Pryč. Hodně rychle utíkáš, počkej, jde za tebou vůbec. Wow. Ty vůbec, pokoukni se tím oknem. Kouknu. Tak, teďka je den, to znamená, že... Bude koukat na televizi. A možná, jo, má past, kámo, má medvědí past před domem. To je ta televize, můžeš vyskočit na tu krabici a podívat se z okna. Kamo, ty mouchy, nebo co to je? Na co koukáš? Kam on kouká na nějaký Mexikáno, ne? Nevím. Bacha, ale nesmíš v hlavním vchodem. Podle mě se to nedá obejít. Zkus zazvonit. Kam... Ečkem.
On se chytí do pasti, ne? Já nevím, chytí se do vlastní pasti, asi ne, co? Počkej, počkej. Pane sousede, Tak nejde to třeba tou garáží nebo něco? Bohužel, no to je divný docela, musíš, tam na té straně je myslím okno, kterým se tam dá jít, no, tady řekl bych, že jedno z těch oken je jakoby, jo. Jde na to sice skočit, ale ne. Jedním tím oknem se tam dá dostat, tady možná, že tohle okno, já nevím fakt. Zkus Ečko nebo něco. Nejde ho nějak rozsekat. Zkus Ečkem otevřít okno. Nejde to? Tady. Jo, tady je malý okno, hele. Aha, to není zabarikádovaný, Zkus tam. Kamu tam je ten detektor pohybu? Ale... Není, to jenom svítí kotel nějaký. Zkusí sem přitáhnout tu krabici, co byla na za... Dobře ty. Počkej, ale bacha teď. Co ten kotel? To nejde. Zkus, tady už nic jiného dělat nejde, musíš... Tohle je kotel, no, musíš odsud pryč. Jo. Hele, teď jsme se dostali tady, takže, no, už víme, co, je tady v těch dveřích. Opatrně. Bacha, hlavně na červený svít. Já zase k toho stolu. Já taky hrozně. Bacha, když něco svítí a je to červený, tak k tomu nechoď, je to ten detektor. To je on! To je ten detektor pohybu. Teď já jsem o to, že bych to vypnul, víš co? To nejde, no. Je zamčeno. Kam vůbec bych... Tady nic není, že jo? Tady už si jednou byl. Běž tam tím směrem. No, tady. Tady doleva. Tady, když tam je ta koupelna, že jo? A jo. Tak musíš se vrátit zpátky tam, kde je on. Víš co, jak se koukal na tu televizi, tak tam někde. Tady není. Ty, on je to zabarikádovaný tou lednicí, ale. Hej, co když je potřeba ho... Hele. Já to tady všechno pootevírám. Počkej. Teď mě něco napadlo. Není u toho baráku, tam bylo něco s těma pojistkama. Kdybys mu třeba vypnul pojistky, víš co? Jestli to jde teda, já nevím. Tak já nevím, třeba nějak jako aktivovat ten detektor pohybu, potom se vypnul televizi. No tak počkej, tak teď někam jde, ne? Jo, šel dozadu. No a teďka co to znamená pro tebe, že jo? Ty musíš využít toho a jít do té místnosti, kde on kouká na tu televizi. Jo, no. Tam jsou dveře sem, že jo, a tady jsi ještě nebyl. Kámo. No teďka, jak to, že odešel od té televize, sakra? Musím tím oknem, ne? Jo, tam je otevřen, ty jsi nechal totiž otevřený dveře asi. Kamu, ale tam teďka bude. On tady někde je. O co? No. On je někde, ale nevíme kde, ten, tom to nejhorší. No, musíš, to je, jiná možnost není. Ta televize hraje. Zase? Takže on se tam vrátil. Nebo ji nechal jenom zapnutou, ne? Koukni se, jestli tam je. Jo, je tam. Tamhle v těch dveřích, víš co, tam mě, počkej. My jsme to udělali debilně, tím, že... O, co je tady? Tady to teďka odemčený. Zkus otevřít tu garáž. Nějak. Tady musí být nějaký tlačítko, že jo? Nebo to má radarkový ovládání. Tady něco je, to jsou ty po... No, zkus to. Ečkem. Nejde. Nějak na to, něco. Něco s tím udělej. Enter. Nebo, nevím, kvéčko. Něčím, počkej, a neotevřel se už náhodou? Hele. No, já to vím. Céčkem. Okej, okay. Zkus se otočit. Jo, ty jsi otevřel! Jo, tak, a nech je takhle. já jsem si tam s tím hrál nejvíc. Počkej, ale co teď, ty jo? Máš když tak unikovou cestu, to je vždycky dobrý mít. Nech si tady otevřený tyhle dveře. A musíš využít toho, až on odejde. Počkej si tady v té garáži. Mohl bys tady počkat, až vypne tu televizi. Bude tam a ty rychle vběhneš no, tam. No, jo, jasně no. To bych mohl, to bych počkej. Jo, hraje. Furt to hraje. Tam hraje nějaký tak oblíbený pořád vaření s Juanitem nebo něco takového, protože tam je prostě nějaký Španěl nebo něco takového. Tak počkej chvilku počkám. Hele, vypnu telku. Vypnu? Tak počkej chvilku teď. To znamená, že někam půjde. Vrať se tam. On tam sedí na židli? Řekni mi, kdo sedí na židli a kouká jen tak prostě do stěny. Počkej. Kamu, on prostě kouká... To je dobře promyšlená hra, prostě ono ti to teďka navedlo, abys tam šel, že jo? On zase zapnul tu televizi! Počkej, tak třeba když jí zapnul, tak má jakoby zhoršenou pozornost? Počkej! Ne, kámo, to nedělej. Já jsem si všiml, že tam v jednom pokoji byla postel. Kdyby se spod ní schoval. Zkus ho nějak vyrušit, ať jde za tebou, vyhnat ho těma dveřma a projít těma druhejma.
Nech oboje otevřen. No, třeba takhle, tudy. A ty to nějak obejdeš, prostě kolečko a půjdeš tam. Zkus to. A tak zase tak blbej není, že jo? Bacha. Jo, právě že jo. Tam je postel, že jo, ty se pod ní můžeš schovat. Tady nic není. Bacha na tu past, až se budeš vracet. Hej, tady nic počkej, není. Tady nějaká... Ty jo, bacha. Kámo. Co to je tady? Hej, můžu do té medvědí pasti dát tu krabici? Asi ne. Kašli na to, udělej to kolečko, zkus... Vypnu televizi. No, tak počkej, třeba někam. Ne, je hraje, ale on... Zkus udělat to kolečko. On tam má hodiny. A jo? Otevři si tyhle dveře, udělej kolečko s ním, vběhni do tamtý místnosti a schovej se pod postel. Doufám, že tam ta postel je. Tak já se otevřu tyhle. Já bych udělal tohle větší kolečko, že jo, ať no. Zlep, až mám... Takže jakože mám tady jít. On zrovna vypnul to televizi. Bohužel se nám nepodařilo dostat do jeho sklepa, nepodařilo se nám zjistit, co tam schovává za tajemství, když bychom to oba chtěli vědět. Každopádně tenhle díl už je u konce, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že máte rádi Horror Week, že se vám tohle série líbí. Pokud jo, určitě zanechte like a my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus! Čau!